Prostor v bezprostřední blízkosti základní školy ve Štěpánkovicích od března razantně mění svou podobu. Zastupitelé v minulosti rozhodli, že by se mohlo rekonstruovat zdejší školní hřiště, celý areál. Udělali jsme projekt, je to asi 2-3 roky zpátky, vysoutěžili jsme firmu a nyní jsme přistoupili k revitalizaci tohoto areálu celého školního. Neodpovídající plochu čekají zásadní úpravy. To znamená, že tady veškerá tato plocha přijde odbagrovat, přijde tady nový trávník, nová tartanová dráha, nové tartanové dráhy pro hasičský sport, no a celé to zrevitalizuje, zavlažování se hodí, takže tento areál zase bude sloužit našim jak žákům, sportovcům, amatérským sportovcům, prostě v široké veřejnosti využívání. Finanční stránka projektu se pohybuje v milionových částkách. Pomohou také dotace. Jsme zažádali o dotaci, která pokryje asi 40% nákladů celé této realizace. No, tento areál cirka přijde nás na 12 milionů. Tudíž z dotací by mělo jít nějakých 5 milionů, 5,5. To znamená, že je to nějaká pomoc taky. Uplatnění při využívání zde najdou i další subjekty či jednotlivci. Stavba byla zahájena k 1. březnu. No a dokončena by měla být zhruba doprostřed prázdnin, to znamená do konce července. Ze Štěpánkovic, Radana Doležilová.